Jménem cimbálové muziky Višňa a ostatních účinkujících vám děkujeme, že jste přišli. Doufáme, že to pro vás bylo příjemně strávené odpoledne. Chvalme všichni spasitele, zpívejme jemu vesele, slavme jeho narození, všech věrných utěšení. Kriste, pro tvé narození, dej v tvé míře posílení. Poslušenství tvém vždy státi a dokonce vytrvati. Všem vám přejeme pokojné prožití svátku vánočních a do nového roku hlavně zdraví, štěstí, boží požehnání, abychom se tady za rok o tomto čase opět všichni sešli. Tak prožili jsme krásné společné odpoledne.